Ahoj, tady jsi Sahel a tohle to také je Minecraft 1.17 a jeho nový hory. Ne, no dobře, možná trošku kecám, ale neodcházíte z tohohle toho videa, protože se opravdu nacházíme na nejnovější Minecraftí verzi a v tomhle tom videu tak si budeme ukazovat extrémně zajímavé věci, které přece jenom v blízké budoucnosti by se do Minecraftu opravdu mohly podívat. Jak už víte, pokud pravidelně sledujete moje videa, tak se Mojang, potažmo Microsoft, chystá postupně vylepšit veškerý biomy v Minecraftu. Jeden tak už je hotovej, a to Taiga, kde pouze přidali pár maličkostí, jako například ty keříky s bobulema. Ale zároveň tak se chystají vylepšit právě i ty ostatní biomy, jako například poušť, přidání například surikat nebo palem, savanu, kde mají přidat pštrosy nebo termity, a nebo bažinu, kde mají přidat například žáby. Tohle všechno je pěkný, ale ať se to může zdát pro leckoho, včetně mě, naprosto neuvěřitelný, tak tu stejnou generaci se stejnýma biomama máme ve hře už víc jak 6 let od verze 1.7. Proto si myslím, že už by to chtělo poněkud radikálnější změnu, než například jenom přidání nějakých keříků do tajgy, nebo jenom přidání jednoho moba do bažin. A chtělo by to opravdu radikální změnu, a to buď v kompletní předělání generace těch biomů, aby ty klasické, jako například lesy, louky nebo hory, aby prostě vypadaly kompletně jinak. Něco jako když máte velký rozdíly mezi tím, jak se v Minecraftu generoval terén v alfa verzích a v aktuální verzi. To podle mě ale lepší variantou než jenom úprava již existujících biomů, tak by bylo přidání úplně nových. Existuje podle mě spousta míst, kam by se Minecraft v uvozovkách mohl podívat, a nemusí to být ty extrémní biomy, jako jsme před chvilkou viděli s těma sopkama, ale může to být i třeba takovýhle jakoby japonský sakury, kdybyste prostě měli biom jenom z těchto stromů. Ale i to se někomu může zdát, že je to moc málo Minecraftový, a proto by mohli přidat i les z vlny, jo! Možná úplně tohle není ten nejlepší nápad, i když to musím uznat, vypadá dost pěkně, ale samozřejmě tohle by se úplně do Minecraftu nehodilo a tohle by taky byl velký problém. No ale tohle by se podle mě upřímně do Minecraftu opravdu hodilo. Když se podíváte, tak je to poměrně dost jednoduchý biom, je to prostě louka s menšími keříky, kterých je tady poměrně dost, samozřejmě máme tady i nějaký jiný bloky, který by potom v opravdovém Minecraftu mohly být samozřejmě něco úplně novýho, nemusely by to být tyhle ty sweet berry bushes. Každopádně by to extrémně ozvláštnilo ten průchod po těch světech, protože by to nebyla prostě jedna a tatáž samá louka, ale bylo by prostě spousta variant různých těch biomů. Každý, kdo někdy hrál Minecraft, tak asi zná tady tuhle tu malou houbu. Je to nějaký klasický hříbek, kterých je v Minecraftu spousta. Většina z nás tak taky asi bude znát tyhle ty větší houby, které se nacházejí buď v Dark Oak Forest biomu, nebo například v Mushroom Islandech. Co kdyby se ale spawnovaly ještě, ale ještě mnohem větší, tyhle jsou naprosto gigantický mega houby, který by se spawnovaly právě na těch Mushroom Islands, když tohle je tak obrovský, že to je spíš nějaký Mushroom Gigaland, a tím by opět ozvláštnili vlastně tenhle ten biom. Jinak pokud se vám tohle video líbí, tak určitě budu moc rád za odběr, už jsme jenom kousíček od 60 tisíc odběratelů, takže budu opravdu moc rád, pokud se rozhodnete mi začít odebírat. Tohle je absolutně můj nejoblíbenější biom z těchto, který jsem vám doteďka ukázal, a je to taková vlastně speciální bažina, ale ta barva té vody, tady tyhle ty velmi zajímavé stromy a celkově prostě ta atmosféra tohohle toho místa, tak je naprosto dokonalá. A přesně tohleto je biom, který si úplně v klidu dokážu představit v Minecraftu. Samozřejmě, tak by tam nebyly tyhle ty jakoby ouky, ale mělo by to nějaký vlastní nový dřevo. Byly by tady různý nový bloky a všechno možný a nemožný, ale prostě co se týče té generace, tak je tohleto prostě naprosto ideální. Opět, neměli byste vlastně jednu bažinu, jeden typ bažiny, ale měli byste víc různých typů, který by se krásně doplňovaly tak, aby to nebylo repetitivní. Možná si myslíte, že tyhle jsou velmi zajímavý a podle mě velmi pěkný biomy, tak mám díky nějakému modu, který jsem si stáhnul a nainstaloval. Opak je ale pravdou, protože aktuálně tak mám zaplou klasickou vanilla verzi
nejnovější, což je 1.16.2, máte to tam dokonce hnedka v prvním řádku nalevo napsaný. No a jediný pro to, co musíte udělat, abyste si nainstalovali tyhle ty biomy, tak je přesunout jeden soubor při vytváření světa přímo do okna Minecraftu. Odkaz na tenhle ten soubor budete mít samozřejmě v popisku videa. No a to je všechno. Tyhle ty všechny biomy, tak jsou totiž pouhý datapack. Přesně tak, tyhle ty biomy tak můžete mít pouze, pokud si nainstalujete tenhle ten datapack, což je extrémně jednodušší, než si instalovat mody, a hlavně je to všechno vanila, takže se nemusíte bát, že by vám to například způsobilo nějakou nekompabilitu mezi různými mody. Jak můžete vidět, tak ty biomy můžou být opravdu hodně různorodý. Tohle z toho taky například jiná varianta pouště, je to červená poušť, která se ale zároveň hodí například i ke klasický mese, a to právě díky tomuhle tomu červenému písku. Tady když se podíváme, tak potom máme nějakou pustinu udělanou z cesta bloků. No a všechny tyhle ty biomy tak je možný právě dělat díky poslední Minecraftí verzi, což je právě ta 1.16.2. Kdyby vás zajímalo víc o této novince, tak jsem samozřejmě o tom dělal video, teďka vám právě vyjíždí karta, pokud jsem na to nezapomněl. A stále častěji a častěji tak se začínají objevovat spekulace o tom, že v Minecraftu 1.17, což je další nová verze, která vyjde, ale měl by to být zároveň jeden z těch menších updateů, jako byla 1.15, tak by právě Mojang mohl přidat veškerý ty vylepšený biomy. To se mně osobně zdá trošičku divný, protože pak by nedávalo smysl to hlasování, co bylo loni o tom, že nejdřív mají udělat ty hory. Tudíž za mnohem pravděpodobnější tak považuji buď to, že v 1.17 budou nový jenom ty hory, a nebo co se mi zdá možná ještě trošičku pravděpodobnější, tak je to, že by přidali ty další jakoby prohraný biomy z toho hlasování, co bylo na Minecraftu v roce 2018. Protože už by to právě byly 2 roky od toho, co řekli, že ty biomy, včetně například ty pouště a savany, a tudíž si myslím, že už je na čase, aby tyhle ty vylepšení přidali. Co by to bylo ale za vylepšení biomů a hlavně hor, kdyby nepřidali kozy? Přesně tak, kozy tak už samozřejmě byly oznámený, že přibudou. Ještě nevíme, jak budou přesně vypadat, nevíme, co budou dělat, ale rozhodně víme, že budou naprosto skvělí. To další věcí, kterou můžeme očekávat od hor, tak je samozřejmě sněžnější sníh, na který se těšíme všichni asi zdaleka nejvíc. Tyhle ty moby, který teďka tady právě můžete vidět, a to už ať už tady tyhle ty kozy, nebo například tenhle ten sněžný levhart, nebo co tohle má být za zvíře, nebo tyhle ty další tady různý zvířata, který tady můžete v pozadí vidět, tak jsou speciální přídavek do Minecraftu, který je pro Minecraft Bedrock. Díky tomuhle tomu přídavku, což je podobná věc jako datapack je v Java verzi, až na to, že tohle je pro Bedrock verzi, takže si to můžete stáhnout na mobily, konzole nebo pro Windows 10 verzi, tak opět můžeme nakouknout, jak by mohly vypadat ty různý biomy potom, co je updateujou. V tomhle tom případě tak můžeme nakouknout, jak by vypadaly v tom, co se týče právě mobů, už dřív tak přemýšleli v Mojangu o tom, že by přidali tučňáky, no a tady tak vidíme, jak by to vypadalo, kdyby přidali tyhle ty mrože, který můžete i rozmnožovat, jak jste viděli, tak tady někde by se mělo nacházet malý mrožátko, alespoň mělo, ale teďka ho tady nevidíme. Každopádně je to samozřejmě super věc, že tohle co si můžete do Minecraftu i bez vlastně nějakých složitých modů přidávat. Jinak na Bedrock verzi můžete kritizovat určitě spoustu věcí, ale malá důležitost to rozhodně není. Dalším mobem, který v tomhle tom packu můžete najít, tak jsou například tyhle nějaký mufloni, nebo co tohle je za zvíře. Potom tak tady máme například tyhle ty skvělý tuleně, který bychom samozřejmě měli tady spíš někam k vodě nebo na tenhle ten led. Potom tak tady máme i tyhle ty jaky, což je samozřejmě velmi zajímavý turovitý zvíře. Nakonec tak tady máme ještě tyhle ty musk deer, což absolutně netuším, jak se říká. Jak to spí takhle. Což absolutně netuším, jak se říká česky, každopádně, když tak si to můžete najít, tohle je fakt skvělý. Potom tak tady máme ale tyhle ty soby, losy, reindeer, nevím teďka přesně. No a to poslední tak je muflon, který samozřejmě vypadá dost majestátně s těma jeho parohama. Každopádně to dostatečně z tohohle videa, když se vám líbilo, pokud ano, rozhodně nezapomeňte, tak pokud nemáte, tak určitě můžete dát odběr, a se budu těšit do dalšího videa, takže čus!